Takže čau. Já bych vás trošku seznámit s tím, co se mi vlastně stalo. Proč teďkon šišlám a mám rád je v obě. Byla taková blbost, jezdili jsme tady s Danem Boudušem přímo ve Strašnicích. To vám potom můžeme ukázat, který rok to přímo byl. Takový transfer z bazénu do bazénu. A já jsem měl druhý to Danem. Když jsem se odrazil, tak moderátor na mě promluvil, já jsem trošku ztratil kontrolu nad koloběžkou, protože jsem se mu snažil rychle odpovědět. Při dopadu se mi seklo přední kolečko, že se mi rychle zamklo. Já jsem spadnul přímo bradou a helmou, protože jsem si dal faceplant, nestihl jsem dát ruce dolů nic. Tím pádem mi praskla čelist, mám vyraženou čtyřku a sedmičku rozdrcenou, takže nějakou chvíli se stravu jenom brčkem. Já jsem v plánu točit pokračování The Ridera, ale bohužel se mi to stalo přímo před závodama v Lincu, přímo týden předtím, takže jsem ztratil možnost natáčet celou tu sezónu. Uvidím, jestli to natáčet budu letos, nebo to nechám na příští sezónu, každopádně bych to rád udělal, ale potřebuji sehnat i nějakou techniku, abych sebou mohl všude vozit GoPro a něco pořádnýho, aby to video za něco stálo. To je pro mě úplná ačka, protože já jsem zastánce ježdění jako celku. Já prostě ježdění beru asi jinak než většina té nové generace. Mně jde o to, abych tu koloběžku měl prostě plnohodnotně pod kontrolou, ať jezdím na hlíně, ať jezdím ve skateparku, po ulicích, ať skáču schody, prostě musím vědět, co s tou koloběžkou dělám. Proč jsem loni jezdil víc street, je akorát důvod toho, že jsem potřeboval se zdokonalit i v jiném ježdění. Když jsem jezdil víc park a nějaký poletové věci, takže jsem si chtěl zkusit i grindy, bedny a prostě streetové ježdění. AK-37 vzniklo hrozně příjemnou náhodou, protože se moje jezdecké zkušenosti potkly s geniální hlavou a mistrem techniky Davidem Hanušem. Takže jsme společně začali vytvářet nějaké komponenty, co se vlastně nám obou líbily, protože na trhu nebyly. A my oba se necháváme inspirovat BMX scénou, takže jsme se tomu snažili dát trošku něco novýho. Vyhledat v podstatě takovou trošku díru v trhu a dělat hlavně naše věci. Protože předtím jsme neměli možnost ani jeden. David navrhoval spoustu produktů pro jiné firmy, ale vždycky byl nějakým způsobem omezený. Takže nám to obou vyhovuje, můžeme vlastně tvořit to, co se nám líbí a to, co nám vyhovuje, to, co nám prostě přijde dobrý. Nějaký styl. A plánujeme nové produkty od AK-37, máme nějaký nové vychytávky, takže se určitě můžete těšit na nějaký nový grip tipy, nějaký řídítka a prostě bude toho ještě víc, musíte si počkat, určitě nás sledujte na stránkách. Nějaký breaklessy, no. Necháme to ještě otevřený, protože se musíte koukat, hlídat si to a pokoupit. Jakom se nás tady Jirka ptá, co nás každý den přijme pokračovat v ježdění. Tak ráno stanu, vidím, jak krásně svítí sluníčko a vůbec nejsem typ, že bych hrál na počítači nějaký hry. Prostě chci být venku s chalákama, s Petrem, s Johanem, prostě jezdit. A to je jediný prostě, co mě baví, proto už jezdím 5 let a nikdy mě to nepřestává bavit. Já jsem tomu už propadl asi trošku víc, už se tomu věnuju přes 10,5 let. Je to zajímavý, je mi 21, jako spoustu lidí to může překvapit, že se tomu ještě furt věnuju, ale pro mě je to už prostě životní styl, já to neberu jako, že nevím, že se tomu věnuju, že jako chodím sportovat, že chodím trénovat. Já když jsem na koloběžce, tak můžu dělat to, co mě baví.
jak obecně jenom v Čechách, tak i na ty evropské poměry, protože nám to je trošku líto. Samozřejmě nám tady vzrůstají noví talenti, kteří na to určitě mají a nějakým způsobem trénujou, ale přijde nám, že to berete kluci hrozně jednostranně, že prostě koukáte doma na videa, vidíte nějaký trik, který se nikdo naučí, jdete do skateparku a skáčete na placku a musíte se naučit přesně ten trik, který jste viděli ve videu. Tím pádem vlastně kopírujete akorát další jezdce. A je to trošku škoda, protože ten sport je freestyleový, což znamená, že vlastně je volnomyšlenkový, je to jenom na vás, co tam budete dělat. Klidně můžete skákat se skříženýma nohama, můžete jezdit třeba se rukama takhle, je to úplně jedno, když tomu dodáte nějakou vlastní myšlenku, tak prostě získáte i něco navíc. Nebejt jednostranný, je to škoda, potom se nedostanete nikam dál, protože takových jezdců je už strašně moc v dnešní době a už to je akorát vlastně další do počtu. Originalita nade vše. Tak, be original man. Be free. Vítr dostane od rusáku. Slemortko! Počkej, teď je to brady. Pojď, chceš jít do brady.